Čus lidi, já jsem Jarky Ozranos u dalšího videa. Je 23.58 nebo 59 už. A jako vy jste mě kurva rozsekali lidi, ty vole. Jako já jsem mluvil o tom, že dáme 300 odběratelů, ty vole. A ono tam je 321 odběratelů a bylo tam 454, nevím, proč už to tam není zase. Jako... těch 454 odběratelů nahypněte zpátky, ty vole, to tam je. Fakt jako jste mě kurevsky rozmrdali, ty vole. Jako fakt nevím, jako co tomu říct, ty vole. Tady hraju NHL-ku. Fakt jako kurva lidi, pojďte hype. Jako já myslím, že to dáme zpátky. Těch 454 odběratelů dáme. Jako já vám věřím, vy jste moje krů, moje všechno. Proto do 10. listopadu, do 10. listopadu, to tam nahypněte zpátky. A tě vidět, že my jsme ten top YouTube kanál, který něco dokáže. A já vám lidi věřím. Vím, že mi nesklamete. A prostě jako... jako budeme o to bojovat, aby se... mohlo tam být už 500 odběratelů, no, jako bylo by to super, ty vole. Jako kdyby tam bylo 500 odběratelů, to by se mi domrdali úplně, ty vole. Fakt jako, když tam lidi padlo, já jsem neviděl, jako, co k tomu prostě říct. Já byl natolik v píči, úplně. Jako, i 321 odběratelů je pro mě kurevsky dost. Ale já vám věřím, že vy to dáte ještě víc. A přeju si, aby tady bylo cca 100k. Neboli 100 tisíc. Jako bylo by to zajímavý. Takže... do 10. listopadu. Prostě jedem. Ale hledám nikoho, že kdyby tady fakt padlo víc odběratelů, tak kdo by se o to děkování postaral, bych neděkoval přímo já. Ale aby to dělali mý lidi. Jako když Danny TV Twigs má na svém YouTube kanále taky, když nám lidi píšou, tak to nepíší přímo on, ale píšou to kluci z TV Twigs. Takže Andy Hu a tady ty lidi, tak to píšou za něj. Takže
přísahám, že já sejdu kanálu nevzdám a budu bojovat o to, aby těch 200k odběratelů tady bylo. A přísahám, že to tam bude. A že nám přijde ten YouTube button, tak vám to ukážu ve videu. Ty vado na těch 300k odběratelů a jenom... a jenom ten pošťák. Pane Dev, no? Něco vám přišlo, co? Je to hrozně těžký a velký. A já jenom, kurva, to bude něco z YouTube. A jenom ten silver YouTube button. Za překročení hranice 300k odběratelů. Ty vole. Takže jim přiložte odběr, dejte like, dejte zvonec. Ať vám nic neuteče a ROS!